Dobrý den, v dalším kousku Pythonu si ukážeme, jak se dají spouštět opakovaně výpočty s různými parametry. Bude to nějaká varianta cyklů, jako model si vezmeme tady tuto diferenciální rovnici, je to model metapopulací, model populací ve fragmentovaném prostředí a budeme měnit třeba tady tento parametr B a sledovat, jak se ta. Řešení diferenciální rovnice chovají. Tak potřebujeme nějaký výchozí kód, který dokáže tu diferenciální rovnici vyřešit. Tak tady je. Nastavení počáteční podmínky mezí jemnosti intervalu, na kterým budeme hledat to řešení, tady ta. Pravá strana diferenciální rovnice a krát x krát 1 minus x minus b krát x, x, to první je rychlost kolonizace nových fragmentů, to druhé je rychlost vymírání, více tady na tomto odkaze. A ten zápisník, který budu vytvářet, tak ten dám do popisku tohoto videa. Tady je to vlastní řešení modelu pro přednastavenou hodnotu vymírání žádná celá 3. Tady tu hodnotu vsuneme do řešiče. Klasický nejpoužívanější řešič pro diferenciální rovnice z knihovny Sype Solve Initial Value Problem Solve IVP a tady si to řešení vykreslíme. Toto je ten příkaz, který kreslí, protože ta hodnota x je v procentech, tak to vynásobíme s tém, ať to máme od 0 do 100. Tady jsou nějaké kosmetické úpravy, tady ke vlastně založení toho obrázku. Takže první taktika, kterou člověk by mohl použít, tak je, že prostě ten kód postupně překopírovává jednou po druhé a změníme ten parametr. Pokaždé si to řešení uložíme do nějaké proměny a potom zpracujeme, anebo rovnou hned po výpočtu to řešení zpracováváme. Je to nejrychlejší metoda, ale vzniká teda takzvaný špagetový kód, který se špatně udržuje. Nicméně na začátek na rozjezd je to taky perfektní, takže já to tady vyzkouším. Skopíruju a jdeme špagetit. No, a vidíme, že tady máme všechny tři křivky pro první, druhé, třetí nastavení té proměné B. Ještě by tam možná si mohli přidat nějaké popisky, ať je jasné, co je tam nakreslené. Tak, tady jste si myslím všimli, že když chci vytvářet tu legendu, tak vlastně musím ručně přepisovat tady tyhle ty čísla. To je celkem nevýhodný, tak určitě by bylo lepší tady tohle udělat v cyklu. Tak já to vyzkouším a použijeme na to cyklus FOR, kde cyklujeme proměnou přes nějaký seznam a jsou dvě možnosti, buď to nejdřív udělat ty výpočty ukládat si ten výsledek do nějaké proměny nebo třeba do tabulky a potom tu tabulku zpracovat, anebo prostě přímo použít i tuhle tu myšlenku, že hned jak řešení najdeme, tak ho vykreslíme. Každý z těch přístupů má nějaké své výhody a nevýhody. Člověk si vybere v danou chvíli, co je pro něho optimálnější. Pro mě bude třeba teď lepší, ať mám co nejmenší menší modifikaci kódu rovnou vypočítat a kreslit. Takže vlastně tento, tento a tento úsek zhrknu do jednoho cyklu. Takže výsledek je prakticky stejný a jde vidět, že jsem ušetřil to špagetění toho kódu a taky je ten kód snáze rozšířitelný. Můžu tady třeba dát ty hodnoty B hustěji. Od žádná celá 3 eh, po desetinkách až k žádná celá 7, a je, je to vlastně nulová práce navíc. Další variantou, která je obzvlášť používaná v Pythonu, je, že se tady tento cyklus eh, zapíše pomocí eh, takového zkráceného zápisu, jmenuje se to List Comprehension. Vlastně je to zkrátka za for cyklus přes, tyto, přes tento seznam, kdy nám cykluje proměná parametr, ten výsledek se uloží do nějakého seznamu a s tím seznamem se, se potom dál pracuje. Takže si to ukážeme. Zase zvolím metodu, co nejmenší minimali, co, co množství úprav toho předchozího kódu. Takže tady budeme cyklus mít schovaný v tom vytváření seznamu. Tady už si to třeba rovnou vynásobíme tím stem a vezmeme to řešení ve sloupcích. A skončí nám vlastně naplněná ta hodnota Proměné řešení, já tady ukážu vlastně, co v té hodnotě řešení bude. Jo, tady k ještě chybí Slovičko for. E, tak bude lepší si to asi převést na pole knihovny NumPy, a když si vytiskneme rozměry toho pole, tak to má pět řádků, 100 sloupců, a v třetí dimenzi je teda jenom jedna osa. E, já si to skládám tak, aby jsme měli teda uh, jenom těch pět řádků a 100 sloupců a ještě to teda transponuju tak, aby jsme měli data ve sloupcích. To třeba uložím do proměny, která se zase bude jmenovat řešení a když uh, to řešení potom převedu na tabulku, tak uvidíme tady tyhle, uh, data. Jo, kde je vlastně vývoj, jak roste procentuální zastoupení. Ještě by se tady k, dalo možná, nebo bylo by vhodné dát nějaká rozumná na těm soupcům, aby to nebylo 0, 1, 2, 3 a tak dále, ale aby to bylo pojmenované podle tady těchhle z těch intenzit vymírání. No a když se tady tohle z toho uložíme do tabulky a tu tabulku k té tabulce přidáme ještě informaci o čase. Tak tu tabulku můžeme vykreslit. A máme teda řešení. Ještě, aby se projevily i tady tyhle kosmetické úpravy, tak já tam uh, ty řádky, nebo ty uh, políčka spojím a uh, tady si uložím tu souřadnou soustavu, s kterou pracujeme do té proměny AX, aby se proto, potom na ně vztahovalo tady tohle nastavení. Jo, a vidíte, že máme zase ten obrázek s uh, malým množstvím práce je potom možný uh, dál třeba zjemnit tady dělení, mohli bychom tam uh, třeba dát uh, Mohli bychom tam dát velice jemní dělení po pěti setinkách. Tady ještě jde vidět problém se zaokrouhlováním, ale to vyřešíme jednoduše. Jo a teď tady je celá velice hustá síť křivek, který ukazují, jak postupně při zvyšování toho parametru B ta dynamika růstu procenta obsazených fragmentů se zpomaluje a rovnovážná poloha je čím dál níž a níž. Takže to je teď v rychlosti všechno. Tady tenhle ten zápisník vystavím a můžete si s ním sami vyzkoušet nějakým způsobem manipulovat.